Takže čau lidi, dneska vás tu vidím u dalšího videa a je to z... už jsem zase zapomněl... Blair Witche a my jsme skončili tady. Já jsem zapomněl, že my jsme tady nemáme jít, jo. Já jsem měl udělat, že... Tam to ukážu, jo. Že jsem si měl vzít tohle. Tady Night Vision, Že jsem měl vzít tohle, Watch Tapes. A tady že hop. A míček se to zobrazil, jo. Takže vezmu ten míček. Dám tomu Bulletovi. Tak. Peter's in danger and we're the only ones who can help. Now show. Tak vezmu. Tak, já ho ještě pohladím. Pesána. Tak vezmu flashlightu a jdem tam, kam máme jít. Myslím, že máme jít teď doprava. Protože nemáme jít do tohohle. No, co říkám. A pojdeme. To je moc tmavo na tohle. Jdem za ním. Co pesem? Já se nebudu koukat dopředu, já se budu koukat vždycky na psa. Tak, nebudu se koukat, dobře, budu se koukat na psa, já jsem úplně... Či tady je to auto? OK. No, kam až běžíme? Co se děje? Tady je. Co se děje? Já se koukám dolů. Tam je. Ne, jsem sklidněj, ne. Teď tam jdem. Hodnej. Hodnej. Pryč. Kde jsi? Tady jsi, tak pojďme. Já nevím kam jít, pojď. Tak, znovu tě pohledíme, protože jsme hodní. Hodný. A kam mám jít? Co to bylo? Kam mám jít, pojď, jdeme. Jo, tady jsi. Ten obojek dobrý je žlutý. Kazeta další. Modrá, to je nová. The danger. No, vero. Dáme, pojď, jdu. Ojínek? Dobré. Co to je? Do prdele. Co to je? Pryč, pojď. Jdem pryč. Pejsku, dej si mi. Kde je pes?
Jdem pojď. Nevím kam jít, nevím kam jít, vůbec nevím co dělat. Oširu neumě, jdu pryč. Pojď, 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 pojď. Pojď pes. No pojď vole, idiote. No hodné, hodné. To je první fight, ty vole, to je moc. No jdeme dál. Má chlapa neprolezu, ale. Kde je? Pesané. Come here, boy. This tree seems familiar somehow. Tady je, no tak jdeme, pojď. Jdeme. Já jsem se ztratil trošku, víš? Já to neveznám vůbec. Hej, pes, trošku pomalej, dík. Kde jsem teď byl? To tom nevyznám. A nevím. Jdeme na to. Kde mám psa? Tam mám prý někde psa. Kde mám psa? No tady jsi. No tak pojď, jdeme. Počkej na mě, hej, ty jsi extrémně rychlý pes. Když nic nevidím. Tu mám dobré. Co se? No jdeme, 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 no jdeme. No, hezky, hodnej, hodnej. Trošku pomalej bys mohl utíkat, jako hej, vůbec nevím. Jdeme, pojď. Kde je? Tady je. Nejdeš vidět, vůbec nejdeš vidět. Takhle v noci. Zase tam k tomu. Kde je? Come here, boy. Ne, pojď. Pes, jako hej, jsi hrozně rychle, já tě nemůžu dohnat. Ah, shit. Here we go again. Dobré, jdu tam zpátky. Počkej na mě. Hej, pes, trošku zpomal. Tak už zase obíháme kolečka. Já se v tom nevyznám jako. Pes, dej si. No už běžím. No běžím, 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 běžím.
No. Už to jdeme po třetí, ale. Já ne, já jsem zase ztratil, jako v prvním díle. Já se všude ztratím, hlavně tady v tomhle. Hlavně nevím, kam mě ten pes pořád vede. Já se s tohle jakože nevyznám. No, pojďme. Tam je něco? No, není něco. Tak nemá to být něco s tím stromem? 5 minutes later. Co našel? Hodnej, na. Já nevím, kam mám jít ani nic. Za tebou. No, jdu tady k tomuhle. Já si myslím, že se musím dostat někde tady, tudma. 100%. No, děkuju. Tohle chci udělat. No, konečně. No. Takže to musím nějak vyvinout. Malera. No, to prostě celý rewindu. A nic. Jako jsem se na to nekoukal, možná já nevím. Nemůže prostě projít turma. A zjistil jsem, že jsem bez zvuku, takže konečně jsem to zjistil. Jsem měl rewindnout tu jednu tapku. Takže teď jsme tady šli. Ale jako vy to vidíte, jenom prostě bez zvuku. Cool. Sorry. Tak pojď zpátky. Jdeme, jdeme. Jdeme zpátky, juchu. Takže máme jít k tomu bílému stromu. To nám tady ten šerif říkal. Jo, tady je ten vchod. Tak.
No jsou to bílýho stromu. No, kde jsou ostatní? So am I. What? Are we talking about the same tree? White, leafless, black vines all over? Yeah, that's the one. Well, look, this doesn't make sense. All of this. It's just ridiculous. God damn it, Ellis. It was a mistake letting you come here. You wanted to redeem yourself. I get it. And I wanted to help, but this is too much for you. You're not thinking straight. Hey, don't talk to me like I'm crazy. What do you want me to say, Ellis? That it's all fine and dandy? Because I sure as hell tried that, and it didn't work. Screw you, Emmett. I don't need your help. It's you who needs me. Now, I'm the only person in this goddamn forest who is even remotely close to finding that kid. No, teda, teď jsou hádky. Emmett? You there? Emmett? A teď. God damn it. I don't like it either. No pryč. Jdem pryč, jdem pryč, jdem pryč, jdem pryč, jdem pryč. Dovnitř, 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 dovnitř. Ty vole, co to je? Ke mně, pojď ke mně. Co teď? Jak mám se jí nechat zabít, nebo co? Pojď sem, vole. Já nevím, co mám zase dělat. Možná s těma tejpama něco? To je hezky, že tu běhá, vole, ten idiot. A už mi ten kód nevím. Co mám dělat? Tak to savenu a jdu pryč. Jdem. Pojď. Ke mně. Pojď, debile! Au. Dělej, pojď sem, vole. Ke mně. Tak je hodný. Tak je hodný. Pojď, dělej. Ke mně, pojď, jdeme. Ke mně. Tak, necháme ten strom spadnout. Kde je ten strom, kde padá ten strom? Jsem mrtvej. Something wrong, buddy?
Poď, poď, dám prič. Já se nevím, co dělat. To je hezky, že mu utíkám, ale já fakt nevím, co mám dělat. Pojď. Ne, nebude se s ní komunikovat. Pojď. Asi něco tady. Tady není kam jít. A few moments later. Ty pičo. Dobré. Je třeba tady. Nevím. Auto. Auto, pojď auto. Ne teď. Minim, I know you're there. Just found your car. Come on, Emmett, talk to me. Fuck. The light. Say the light. The light? Turn on the lights. What? The headlights, turn them on. Why? Who is this? Hello? Yeah, why the hell not? Hey. Oh, dobře ty. Where'd you find him? Like it matters. Well, good job, buddy. Hodnej. Good boy. Já bych šel nejradši do toho auta a zůstal bych tady. To jsem byl věděl, ne? Kde jsou světla. No. No battery. I should take a look under the hood. Je to jenom zapojený. Neboj, neboj, neboj. Blown fuses. That explains it. Jo. Takže devítka. Je ale v pohodě. Devítka je v pohodě. No, 9 má 20 amperů. No.
another missing person? Prosím, nejak ničo je to. Tam je prostě 20, jo, už to chápu. Takže pro jednička má být 15. Dvojka má 10, trojka má být 15. Čtyřka má být 10. Pětka má být 10, to už nemám. Šestka má být 20. Sedmička má být 20. Osmička 15. No ale už... Zavřu tu kapotu. Tak. The fuse panel is okay. No, ano. Front light. Jo, sedmička a devítka. That looks good. Hodné. Tak pojďme dál. Co? Jak si najednou tady? Menu, Holistry Jazz. Jess, isn't it a bit early for you? No. Why would it be? You don't want to talk? No. It's good to hear your voice. Listen, I'm sorry about before. Seems all I do is apologize, and then I say something stupid again. It's like we're trapped in a never-ending cycle of bullshit. A perpetual bullshit machine. They should hook us up to the grid. We could probably power up a small city. Hey, as long as we're getting paid. We were good for a while, weren't we? Yeah, I guess we were. So, what happened? I don't know, Ellis. Life happened. Yeah. Mine more than yours. Hey, don't beat yourself up. You got a job to do, remember? Yeah. I better get to it. Call you later, okay? I'll hold you to it. No, konečně. But stay. God, it's freezing. Víte co? Vím, že se dneska nic nestalo, jo. To se vám olovám, ale prostě jsem debil a už snad jako půjdem pokračovat dále. Takže já se loučím. Nezapomeňte like, subscribe, koment, protože nemám kamarády, takže si koukat na vaše komenty, jo, to chci. A já se loučím a uvidíme se zase u třetího dílu. Čaute.